Dobrý den, vítejte na YouTube Roberta Petr Šachy, mé jméno je Robert Cvek a jedem s medem. Tak, v minulém díle jsme se dívali na to, proč se mi líbí Francie, proč já hraju vlastně tu francouzskou obranu, hru či protiútok. Tak a teďka pojďme, vidíte, tady už jsem pěšně znám, tady teďka pokročil o dvě políčka. Teď vám řeknu v tom druhém díle, proč mám rád dámský gambit, nebo proč rád hraju černýma na D4, D5. Víte se, já jsem za svůj šachový život hrál samozřejmě více, hrával jsem velmi hodně dlouho jezdec F6 a po C4 E6 a pak Němcovičku, kun C3, střelec B4 a nebo na jezdec F3 B6. Samozřejmě je to velmi dobré zahájení, kdo hraje super, paráda. Jo. Hrál jsem, dlouhou dobu jsem hrál, nebo tak ne dlouhou dobu, to zase přeháním, ale nějakou dobu takhle jsem hrál královskou indickou, zahrál jsem G6 a po kun C3, střelec G7, E4, D6. Hrál jsem i, někdy jsem zkoušel třeba kuně F6, C4, C5, D5, D6, anebo G6, to je celkem jedno asi o G6, nejdřív jo, jezde C3, D6, E4, takzvanou hromádkovou indickou. Někdy jsem zkoušel hrát i C5, bylo toho více. V poslední době jsem se uchtal na tahu D5. A já vám teďka řeknu, proč vlastně teďka mám rád ten dámský gambit, proč to takhle hraju, však víte sami, že jsem na to natočil i videa, nebo respektive online zahájení na tady ten dámský gambit. Já vám řeknu, proč ten dámský gambit, to je pevná stěna. V dnešní době v zahájení, hlavně těma černýma, je důležité to prostě nějak přežít, nějak uchtat. Obzvláště teďka je nutno si říct, když hrajete s někým, kdo to umí, to zahájení je dobře připravený, tak pak je velmi důležité mít prostě dobrou pozici, která vám sedí. No a ten dámský gambit mi se teďka strašně líbí, protože když jsem hrál cokoliv jiného, třeba včetně té Němcovičky, tak mi tam vadily některé systémy, třeba jako tu, kde nejsou samozřejmě špatné pro toho černého, ale prostě musí je docela dobře umět, protože pokud tam někde něčeho sejde, tak bude stát špatně. Třeba úplně typický je systém dáma C2, malá rošáda E4. Samozřejmě, když se podíváte na nějaké analýzy, databáze a tak dále, tak určitě černý prostě má cesty, jak to vyrovnat, nebo jak prostě má dobrou pozici, ale musí to umět. Pozor. Už to není takový ten autopilot, tady prostě musíte hrát relativně přesně a musíte umět ty zápletky. Samozřejmě těch možností tady je víc, za toho bílého může zahrát jezdec F3, třeba ono už agresivní A3 hrát ten semiš, není úplně hloupý tah. V momentě, jak třeba černý přesně neví, jak má reagovat, bílý je dobře připravený, zas tam hrozí prostě nějaký útok. U toho samozřejmě u té královské indické tam už vůbec, jo, tam víme sami, že tam je to extrémně náročné pro toho černého, tak samozřejmě krásné zahájení, královská indická mě se velice líbí, ale je ta náročnost je tam prostě veliká. U toho D5 se mi líbí, že ta náročnost velice klesá pro toho černého a pokud se naučí hrát tyto pozice, začne trochu cítit, tak může naprosto bez obav s kýmkoliv hrát ten dámský gambit, dokonce i na výhru se to dá hrát. Sice na první pohled to vypadá jako pasivně, jak se to dá hrát, ale dá se to hrát na výhru, protože vyhrát partii neznamená někoho zmasakrovat během 20 tahů. Vyhrát partii můžete třeba i takhle, že budete hrát prostě 5 hodin, 6 hodin tu partii, třeba 90 tahů a prostě soupeře přetaháte v nějaké rovné koncovce, proč ne? Taky to je výhra, záleží na vašem stylu. Takže proto mám rád ten dámský gambit, je pevný, je jednoduchý, jak jsem vám to ukazoval v těch tréninzích, samozřejmě bílý tady má jednu možnost po kun C3, kuně F6, tady mimochodem je velmi zajímavé zahrát střelec E7, jak hrál Petrosian s Botvinnikem, takže po kuně F6 je možnost samozřejmě CBD D5. Po jezdec F3 bílý přechází do té klasické výstavby těch dvou jezdců kuně F3, kun C3. CBD D5 je důležitá možnost a tady právě zase se mi líbí u toho dámského gambitu, že černý má určitou pestrost, já to teda beru pěšcem, ale určitě není vůbec nic špatného na tomto vzít jezdcem na tom D5 a jít tady do této výstavby. Mimochodem černý má to hrál, nebo možná stále ještě hraje výborně Dink Liren, se můžete podívat, celý David Navarra to používal nebo používal tento systém. Tak, ale můžete zahrát jednoduše ED5 a postřelec G5 C6. Pěšcová struktura je jasná, je to padlovarská pěšcová struktura, vy máte polootevřený sloupec E, bílý C, bílý se obecně snaží hrát tady na minoritní útok, anebo prostě hrát tady tento plán. Černý tomu brání. Taky se mi líbí v tom zahájení, že černý má celkem dobrý vývin figur, celkem jednoduchý, jo, prostě zahrát, chci toho střelce dát na F5, případně prostě vyměnit tady tyto střelce, toho dát střelce na E7, koně na D7. Je to velice jako jednoduché z tohoto hlediska. Nic tady složitého není, bílý tady nemá vůbec žádný útok na krále. Třeba z tohoto důvodu vám jenom řeknu, mám rád proto variantu SF5,
protože po dáma F3 s E6, střelec bere F6, dáma bere F6, dáma bere F6, G bere F6, prostě přecházím do koncovky, v životě nedostanu mat, teďka samozřejmě myslím útokem na krále, nahraju koncovku a koncovky mám obecně rád. Ano, někoho může napadnout, ani to takové jako zbabilé, takhle, dvěde se, ono to je otázka, co to vlastně zbabilé je, jo? Co to je vlastně zbabilost. Protože já bych to nerad zaměňoval jako s chytrostí, protože pokud třeba někdo nemá rád, prostě když se hrajou dynamické pozice, tak přece není zbabilé, když třeba hraje varianty, kde mění dámy. Já bych to spíše nazval chytrostí, nebo prostě je to rozum. Ne zbabilost, ale rozum. Prostě pokud někdo hraje dobře koncovky, tak proč by do těch koncovek nechodil? To je jednoduchá věc, že? Pokud třeba někdo dobře útočí na krále a má rád dynamické pozice, taktiku a tak dále, tak zase naopak pro něho je naprosto logické, aby si vybíral varianty s útokem na krále. Je velmi důležité poznat sám sebe, případně si rozšířit obzor a volit ty varianty, které jsou pro vás prostě výhodné a pozice, které prostě hrajete rádi. Nemá smysl prostě hrát varianty, které vám někdo nutí, nebo vás nutí nějaká kniha do toho, že jsou nejlepší, ale vám se prostě nelíbí, že ty vznikající pozice vám prostě jsou proti srsti. Naprosto jednoduchá věc. Takže já tu koncovku hraju relativně rád. Samozřejmě dá se tady hrát i tím střelcem na G6. To je taky jako možnost určitě. A pak hrát tu pozici střelec bere, dáma bere, dáma bere, G bere. Tak, takže to je tato možnost. Samozřejmě tady můžete bílý zahrát, to je ZF3, jak jsme si říkali. A zase skvělá volba teďka toho dámského gambitu, protože můžete zahrát klasický střelec E7, jistě, že můžete hrát Ragozina, to je agresivnější to střelec B4, anebo Vídeňská, ta je taky docela dost agresivní zahrát D bere C4. Stále je možno zahrát C5 a směřovat po C bere D5, jezdec bere D5, znovu tady do toho, co jsme měli s tím braním a tady prostě toto je jedna z těch velkých tábí, jo, malá rošáda. A pak to prostě stavět kun D7, kuň F6, jo, B6, střelec B7 a tak dále. Jo. Velká výhoda je, že prostě ten černý má velmi jednoduchou hru, prostě vyvine všechny figurky a nemá prostě obecně problém s králem. Tak, no ale pojďme na to střelec E7 a teďka střelec G5. No a tady těch tábí je hodně. Důležité je, že tomu černému se to hraje celkem jednoduše, udělá rychle rošádu. Může třeba zahrát H6, střelec H4, malou rošádu. No a po tahu E3 samozřejmě tady spousta jináčích možností a tahů. Jo. Zase ten černý zapíná takového autopilota, jednoduchého, prostě hraje BD7 a prosazuje tah C5. Třeba na tah věž C1, tam prostě mrškneme C5 okamžitě. A samozřejmě ta teorie jde dál, dál a dál, ale jako hraje se to velmi jednoduše. Dejme tomu, zahraje střelec D3, tak to prostě vezmu na, D, na C4, zahraju C5. V těchto pozicích pak je důležité znát ty schémata, které tam vznikají, aby se třeba věděli, že nějaká pozice s izolantem je prostě pro vás OK, že to prostě můžete naprosto v pohodě hrát. Třeba vám jenom řeknu, že tady samozřejmě po střelec E7 obrovská tábí je střelec F4 a zase mi se tady líbí na to hrát malou rošádu. Jo, jednoduše a po E3 kun BD7. No a prostě na cokoliv v podstatě hraju C5. Samozřejmě pokud bílý sám nezahraje C5, jo, tím mi brání. A je to strašně jednoduchý autopilot. Toto já u toho zahájení oceňuju, protože teďka prostě přijde C5. Jo, dejme tomu, já nevím, co má dělat bílý, třeba zahraje věž C1, tak prostě C5, mrz to tam. A můžu tady prostě odmrzkat během chvilky, jo, teď je tady dáma A5 motiv, jo, hrozí mu tady sebrat pěšce, vidíte sami. Takže už třeba teďka ten bílý musí být malinko pozorný, dobře, může zahrát třeba D bere C5, kuň bere C5, zase motiv je prosadit D4, takže velmi rychle chci zahrát střelec G4, kuň E6, pardon, a D4. Zase je to taková nějaká jednoduchost, vidíte sami, je to prostě, v tom, co se mi to líbí, je to prostě jednoduché zahájení, ještě teďka mimochodem jsem si vzpomněl, že tady je takový trik, ale to ta věžka by neměla stát na C1, vidíte, to jsem ti teďka vzpomněl. To by muselo stát trošku jinak, nebo já vám ukážu ten trik, teďka mi to jenom blesklo hlavou, že je tam trik prostě něco ve stylu, a tady to bohužel nefunguje, jo, jakože jistě, jo, teďka bych odebral pěšce, jo, ale trik je ten, že kdyby tady nebyl ten kůň, tak prostě vyhrává střelec B4, to znamená, kdyby třeba ta věžka stála na A1, tak už by kun D3 v podstatě vyhrávalo, protože posad do 3 je sebo 4, dámo to vzít nemůže, tam je vazba, jo. A tady samozřejmě vidíte sami, že tady zrovna konkrétně ten 5-6 tam visí na tom A2. Jo, když seba zahraje A3, tak zase autopilo, tak zahraju sebo 4 v pohodě, pak kuň E6 a tak dále. Ano,
Někdo třeba říká, no to je všechno úžasné, je to krásné, ale jako to fakt hrát na výhru, no jasně, chápu, jo, to je otázka, jak jsem vám říkal, v tom prvním díle hrát na výhru, to je prostě, a i teďka vám to říkám, je to otázka, jo, říkal jsem to mimochodem i tu, je to otázka, co to vlastně pro vás je pojem hrát na výhru, protože pro mě pojem hrát na výhru klidně je i to, že budu mít rovnou pozici a prostě budu hrát. Něco, jak vlastně hraje Magnus, jo, mistr světa Magnus Carlsen, prostě hraju. Mimochodem takhle hrál třeba i Bobby Fischer, měl hodně partí, které prostě ze zahájení byly úplně tupé nebo prostě rovné a on prostě hrál a hrál a hrál a taky samozřejmě strašně záleží na tom, jakou máte psychiku, jaké máte naladění, protože je pravda, že někdo je ten typ, který by třeba měl nějakou prostě takovou pozici a třeba by si řekl pro boha, to nemůžu hrát v životě na výhru, to je špatně, mám ještě izolanta, budu rád, když to remizuju a prostě se bude cítit špatně u té partie a tak dále, tak samozřejmě to není dobře, chápete mě, jo. Ale zase to si myslím je ta nevědomost, že on neví, že ta pozice je úplně v pohodě pro toho černého a neví, že když ten bílý tady naopak třeba udělá nějakou nepřesnost, tak se může dostat do určitých problémů. Samozřejmě zase, pokud nutně bych potřeboval vyhrát, naprosto nutně, tak bych asi na D4, D5 nehrál. To se přiznám třeba, kdybych hrál nějaký KO systém, anebo potom bych musel teda potom C4, E6, třeba kůň F3, no když kůň F6 už teda nevím, protože po CD5 se to hodně sploští, ale samozřejmě třeba tady hrát střelec B4 nebo něco jiného. Ale samozřejmě to už je jiná písnička, to si můžeme třeba někdy o tom dát nějaké video, třeba když máte černé figury a musíte tu partii nutně vyhrát, třeba kvůli nějakou postupu nebo kvůli normy titulu, já nevím a tak dále, tak to už je samozřejmě těžká věc. Ale berte to takhle, že když hrajete proti soupeři, je to jenom člověk a i on dělá chyby, samozřejmě. Někdy větší, někdy menší a je velmi důležité vydržet, hrát a hrát, mít tu plnou koncentraci a prostě si jenom počkat na to, až vám udělá chybu. Takže to je dámský gambit, je pevný jak žula a velmi se mi líbí, že tam krásně funguje ten autopilot, to znamená naučíte se nějaké pozice, víte, pozor, to je důležité, víte, jak stojí ty pozice, to znamená, jestli jsou pro vás výhodné nebo nejsou, to je důležité vědět. Protože často se pak stává, že je nějaká pozice a někdo hned řekne, ježiš, on má izolovaného pěšce, to hrát nemůžu, prostě to se mi nelíbí, jo. Třeba dejme tomu tady v té variantě, tady, jo, třeba po pěšce 1 C5, tady vzniká potom pozice s izolovaným pěšcem, jo, že tady je varianta, a teďka takhle je varianta, jo, CD5, teď musím G5, CG3, kůň D5, teďka dáma D5, ED5. Na samozřejmě první pohled může být takový, že někdo řekne, no tak to ne, to jako nemůžu hrát černým, ale jo, mám koncovku a mám tady takového pěšce na D5, takže to špatně ocení, ve skutečnosti černý je v pohodě úplně v této pozici. Dokonce ji může hrát podle mě na výhru, prostě tím, že bude hrát a pokud ten bílý prostě nedobře umístí figurky, tak může mít problém tady dokonce i bílý. Samozřejmě bílý to může hrát na výhru, tady se prostě ukáže, kdo je silnější hráč, ale rozhodně, pozor, rozhodně tady černý nestojí hůř v této pozici. A jestli třeba, kdyby se někdo chtěl hádat, tak možná o milimetr, prostě o malinko. Důležitý princip je aktivita a souhra figur v koncovce a tady má ten bílý dobře postavené figurky, vidíte sami, stačí mu jenom vyvinout toho střelce, dejme tomu na F5, pak dát věžku na C8, krása, jo, můžu SF6, když bude střelec na F5, tak je tam potom možnost i někdy využít toho pole D3. Takže je to hodně o tom těm pozicím rozumět. Nejenom, že natáháte, ale pak rozumět, co dále a taky vědět, jako nakolik ta pozice je, či není dobrá. Takže proto mám rád dámský gambit, rád hraju černýma dámský gambit, protože vím, že tam prostě někdo neumatuje. A na závěr vám jenom řeknu, ano, někdo třeba si řekne, no jo, a teďka Cvek zapomněl, že po D5, C4, E6, kůň F3, chvilku napětí, jo, co já jsem vlastně myslel teďka, kuň F6 je G3, je tu katalán, ano. Je tu katalán, je to G3, katalán je trošku otravný, protože tam, ne, že by to bylo něco úplně extra pro toho bílého, a že teďka už černý stojí hůř, to samozřejmě ne, ale tam už tak úplně jednoduše ten autopilot nejde. A co se týká katalána, tak si můžeme zase někdy dát takovou nějakou, takový nějaký malý příběh, co se mi líbí, co se mi nelíbí na tom katalánovi, ale na to se určitě zaměříme příště. Tak já vám přeju krásný den a zase brzy naslyšenou.